Věřte si či nevěřte, ale všude kolem nás jsou kouzla. Občas je dost těžké je najít. To nosíš do školy odpadky. Ale občas... Co? Si kouzlo najde nás. Čumáčku, stroj do kejsy je tak milý. A tak rudej. Jak moc asi vyroste? Záleží na tobě. Proč na mě? Jak moc ho miluješ? Kéž bys byl velký a silný, aby nám už nikdo neublížil. Clifforde? Podle oblíbené knižní série. Stroj do kejsy. Tu ne, přijdeš pozdě do školy. Jde o pejska. Clifforde, buď hodný a pusti to. Fuj. Zdravíčko. Už brzy. Neměli bychom ho nějak ukrýt? Jsme v New Yorku, nikdo si ho nevšimne. Ten je obrovský. Zvážíme si tě, kamaráde. Napíšu tam těžký. Hrdinové? Díky němu mám pocit, že zvládnu úplně cokoliv. Už snad nemůžou být větší. Clifforde, ne, neopotuj. To ne. Clifforde! Ne, zlej písek! Ten pes mě snad zničí. Velký červený pes Clifford. Stoupni, hrajou si. Tohle se nevidí každý den. Možná je čas ho nakrmit. Brzy v kinech.